Hej, dámy a pánové, mám tady nový video a určitě všichni znáte video Ultimátní book na Qplay, což byl takový můj start na tom YouTube, jo? A já jsem se rozhodl, že by to určitě chtělo něco podobného. No, říkal jsem si, co tyho, něco musím vymyslet, něco, co prostě bude úplně tak jakože dobrý, aby se na to podívalo tolik lidí a prostě bylo to úplně skvělý video. No, čistě jasně se připojím tady na server Qplay, že si budu zahrát nějaký ty Skywars. No a někdo tady napíše takovou jednu skvělou věc. A to určitě víte, že teďka je jakoby strašně žádaný na Qplay Skywars Duo. No, ještě zmiňuju teda, že nevymyslel jsem to já, nevím, kdo to vymyslel, nějaký týpek, ale je určitě strašně geniální. Jde o to, že můžete už si teďka zahrát takovou, myslím, že to je spíš takový beta test, jo. Takový beta test, který by neměl být dostupný pro hráče, ale je dostupný pro hráče, takže prostě tak. A je to takový prostě glitch a takový prostě něco úplně, co by asi nemělo být. Ale když napíšete tento příkaz, přesně tento, budete ho mít v popisku, tak vlastně to znamená, že se připojíte na server Skywars Duo, velice zajímavá šifra, aby se tam nikdo nepřipojil, ale nikdo to objevil a voilà, jste na Skywars Duo. Říkám, že to tady je celkem známý na tom Qplay, takže se nemusíte bát, že byste si třeba nezahráli a myslím si, že teďka už bude trošku ještě známější, takže ten, kdo to nevěděl, tak se může jít zahrát tady Skywars Duo. Bohužel se mi asi nepodaří úplně sehnat lidi, aby jsme si zahráli jednu hru, protože prostě asi se mi to nepodaří, ale myslím si, že to snad nevadí. A představíme si to tady trošku, jak to tady vypadá a hezky vás uvedu, jo. Takže spawnete se tady na lobíčku, normálně je to klasický lobíčko, jako je prostě na klasický Skywars, jo. A je to tady prostě takový stejný, jenom je tady teda 24 slotů, aby se dalo hrát jako ve dvou. Do inventáře se nám dá kit selector, takže můžete dát stejný kity, co jsou vlastně na normální Skywars, ale samozřejmě se to může pozměnit, protože ještě to není veřejný a je to jenom takovej, jakoby, protože když se probugujete přes tento krásný příkaz, tak tady jste a můžete už hrát. Ale jenom jedna aréna a je to tady jenom takové trošku. Prostě řekl bych, že to ještě není úplně hotový. Mám tady Food for Map a máme tady teda prostě mapy. Já už jsem tady votoval pro desert a tak. Takže jsou tady dvě mapy na Skywars. Takže to vlastně není nic úplně speciálního, ale varuju vás, ještě jsem si všiml toho. Zase říkám, že určitě se to asi změní, jinak by ty Skywars Duo neměly jako úplný valný smysl. Jo, tam jde o to, že teďka jakoby není tady nic jako vybrat si tým, jo, nebo něco takového. Takže vás to hodí s random týpkem. Nevím, jestli tady přijde něco party, nebo když prostě budete s nějakým friendem, jestli to nějak propojí, aby to šlo, že když se připojíte, tak se budete spolu v týmu. Ale teď jakoby na tomhle beta verzi, nebo gamma verzi, nevím, tak to nejde. A takže si to můžete zkusit jenom, jak to prostě bude zhruba, opravdu jenom zhruba vypadat. Takže tímhle příkazem se teda dostanete na Skywars Duo. Já vím, že tady to video nebylo takový nějak akční, ale prostě se mi nějak nepodařilo tady prostě na tom přehnat tady nějaký lidi, aby to šli hrát. Už jsem to hrál asi dvakrát, takže tak a ještě zase připomínám, nevymyslel jsem to já. Přišel na to nějaký týpek, nevím, kdo to je, prostě to někdo napsal na lobíčku a já jsem to zkusil a fungovalo to a prostě tak. Takže nevymyslel jsem to já, prosím, nepište mi komentáře, že Stranko, to ty nevymyslel, ty jsi úplný žebrák, jdi pryč, skoč z balkóna. Jo. Jo, a ještě využiju tady vaši pozornost, protože tady to video bude mít třeba hodně zhlídnutí a toho. Chtěl bych se vás pozvat na Teamspeak ts3.czskgaming.eu, je to úplně nejlepší Teamspeak, jsem tam skoro furt a můžete mě tam najít, pokecat si. Bereme youtubery od 500, nebo oni berou youtubery od 500. Je tam spoustu lidí, jako třeba Aldi, chodí tam i Fergy, Bytopex, Albiv, It's Florix a další takovýhle lidi. Teďka tam je nějakých 40 lidí, takže tak. Takže choďte na ten Teamspeak, děkuji strašně moc, děkuji za ohlasy u mých všech videích, které teďka vyšly. Třeba budou nějaký další akčnější videa vycházet. Jo, takže já to nebudu natahovat. A jo, mějte se pěkně a hola hej, kapitáni. Měl by jsem být v topce. Čumte na to. Měl by jsem být v topce, měl by jsem být pátý v topce. To je teda... Taky mi teď došlo, že to je vlastně úplně poslední video v tomhle roce, takže si myslím, že je úplně mega kvalitní, jo. A tak. Nečekejte tady žádný proslov, možná o tom třeba udělám ještě nějaký video, ale tak. Jenom chci říct, že to bylo super, tady ten rok 2018, že jsme teda do toho půl roku dali skoro 600 odběratelů a do konce teda tohohle roku jsme dali nějakých skoro těch 700 odběratelů, nějakých 680, takže kvalitní, jo. Že děkuji moc a užijte si Silvestra. Zatím holahej a čus.